Ahoj virtuálové, tohle video bych chtěl pojmout trošku stylověji, tak jsem si vzal i hornbou, který dělal Lukáš Dominik Matušů. Zkouším šíp rádoby manžů, je ovšem kratší trošku a vzhledem k tomu, že málo pruží, takhle do strán bych odhadoval, že na silnější luk je než je tento. Tento luk je slabý, protože se musím šetřit. Jsem v jedné rekonvalescenci. Po manžu šípu bude další šíp manžu, ale tentokrát se 4 perutěmi. To je jenom přivazované, není tam tady u tohoto šípu není použita žádná umělá páska. Dvě perutě. Tak nevím, jestli jsem nezničil šíp, který tam byl předtím, ale snad ne. Uvidíme. Tady ta zarážka, vlastně to má i Lars na těch šípech, že pak může snadno docela držet takhle v ruce. Ukazuje to i na historických kresbách nebo rytinách. Tady je výsledek. Tento šíp se dvěma perutěmi mi částečně zničil tadyhle končík, protože to letělo přímo na něj. Odštípl se kousek dřívka a tady se svezl doleva. Takže já bych řekl, že nejlepší šípy jsou opravdu tyhle ze 4 perutěma, je to přesné, ale musí být teda uší, jako tady v tomto případě, což taky není špatný. Tohle ten typ šípu lítá to dobře a přesně. Takže jo, manžu, není špatný šípy. Mohlo jim to fungovat. Formou klasika. Luk, který prostě musím občas srovnávat, ale jinak střílí mi už dlouho a jsem s ním spokojený. Můžu ho prodat. Nabídněte cenu.